drazí diváci, už nějakou dobu se nemůžeme tady potkávat přímo naživo a proto už chodíme online k vám domů v podstatě. Třeba do obýváku, záleží, kde zrovna si nás pouštíte. Našeho dnešního hosta lze popsat jako Fénixe. I on totiž povstal z popela a do náročných, teda přes náročné životní situace našel svou cestu, konkrétně třeba v pastelkách. Dovolte mi prosím, abychom na pódium dneska přivítali našeho hosta, sportovce a navíc skvělého výtvarníka Honzu Šátka. Honzo, dobrý večer. Tak, pojďte, položme tady. Vy jste přinesl ukázku svého díla, ale k tomu se dostaneme. Prosím, posaďte se. Honzo, díky, díky. Honzo, už je to pár let a z vás je externí umělec světoznámé firmy Kohinoor. A když je možné, tak vystavujete, vyrábíte omalovánky, tvoříte pro děti v nemocnicích. Ale mě zajímá, co byla vaše první kresba, jestli si vybavujete. No, tak teď jste mě trošku zaskočil, Peťo. První kresba, takhle, jako myslíte úplně, jako v životě? Nepočítám asi ty pomalované stěny u rodičů, ale takovou nějakou, co si první vybavujete, že se vám to povedlo. Aha, a lidi říkali, to je krása. Tak jestli se budeme bavit o tom období, kdy jsem doopravdy začal jako na vážno nějak se tím jako zabývat, tak možná asi... První kresba byla ve vězení, jako no, tak možná v té celé, když jsem tam seděl, tak a povstával z toho popela, tak asi tam, no. Já všechny mám schovaný teda, mimochodem. Opravdu? Jo. Máte jo. Svou složku, kde to je všechno? Jo, přesně tak. Přesně dobře, tak. My už jsme to teda nastínili, tak kde vlastně a za jakých okolností jste se k těm pastelkám dostal? Tak jak už jsem teda řekl, tak... kreslení mě provází vlastně od... To, když já jsem vlastně nastoupil trest, byl jsem ve vězení, mám za sebou prostě nějakou drogovou závislost a věci okolo. No, takže tam víceméně, abych se, jako, když to tak řeknu, abych se nezbláznil z toho, co mě čeká, ještě jako co jsem měl před sebou, tak jsem vzal do ruky pastelky a začal jsem kreslit tam, no. Abych se trošku odpoutal vlastně od té reality a vlastně se z toho nezbláznil. Jasně, no, řečeno. Mě jenom zajímá, jak se, možná je to hloupá otázka, ale jak se v tom vězení ty pastelky objevily? Je to jako běžná výbava celý? To asi ne, že? Ne, tak tam samozřejmě máte možnost tam nějaký psací potřeby a tak, to je vaše právo víceméně, takže jo, tak. Jasně. No. A co byla teda ta první kresba? Byl tam nějaký, myslím, holub za mřížema. Oni tam jako posedávali, tak. Takže výhled z okna v podstatě. Výhled z okna a několik těch mříží, že, jak to tam jako je. A ten holub, no, tam, takže... Vy jste nám donesl ukázku teda vašeho obrazu. Na co se ve svých obrazech zaměřujete? Protože já jsem zjistil, díval jsem se, že to má nějaký hlubší smysl. No, tak tohleto, tamhle ten kousek, co jsem přinesl, tak je vlastně můj poslední, to je poslední věc. Já, když bych řekl, poslední dva roky, rok a půl, mě zajímá taková ta environmentální ty záležitosti okolo planety a tak, jak se my k ní chováme, jak se chováme ke zvířatům a ta interakce vlastně. No a snažím se to v těch obrazech takhle poskládávat a víceméně na ty témata upozorňovat. Takže to je teďka taková hlavní páteř. Jasně. Mojí tvorby. A jak vlastně přichází ta inspirace? Jako koukáte na zprávy a teď se tam řeší, jako že někde není voda, tak vás to nedostane? Jasně, no, tak za prvý z médií, tak určitě je to, to je ten velký zdroj. Potom jsou to takový ty dokumentární vlastně pořady o přírodě, ale stačí taky jako vědět do Beskyd, jo, a podívat se, prostě kolik tam je nepořádku třeba kolem nás a tak nějak všechno to vždycky pospojuju a a něco vlastně vznikne. Přesně tak. Honzo, byla by velká škoda, kdybych já si neskoušel nějaké malířské umění od vás. Chtěl bych, abyste mi něco naučil. Já si jenom skočím pro stojánek. Vy už teda můžete pomaličku přemýšlet, co mi dáte za úkol, abych nakreslil, protože mé... talentové schopnosti jsou hrozně velké. Já vás poprosím, jestli půjdete tady a za mnou. Vy mi dáte zadání a já nakreslím a vy potom nakreslíte to, jak to má vypadat. Pojďte, aha, prosím, tady. Dobře. Tak já teda, dejte mi zadání a podle toho vyberu barvu. Tak dobře, no tak pojďme teda, vidím hodně barev, tak pojďme do nějakého papouška. Do papouška. Ara?
V letu nebo na větvi? Pojďme sedícího. Sedícího. Není nic jednoduššího než sedící papoušek. Dobře, vyberu si pár základních barev u papouška. Výběr je dobrý? No. No, že jo. Ano, ještě modrá. Ještě modrá, no tak k tomu se dostaneme. Já bych zvolil jako zelenou šošolku, jo. To je takhle šošolka. Teď uděláme zobáček, uděláme žlutý. To je takový ten papoušek, který má... Já si na to jméno toho papouška samozřejmě vzpomenu, jo. A... Není to ara přímo, jak jste chtěl. Kubalovitý. Ano, ano, ara kubalovitý, to zní krásně, možná si to nechám patentovat. Tak, teď má to červené bříško tady, jo, a ještě ho trošku dobarvím, samozřejmě mu chybí zatím očičko, ale a pařádky, a to dodělám teď šedou. Honzo, zatím je to podle... vašich představ, jakože no, by to tak... A teď pařádky, na to jsem specialista, jo? Udělám takhle pařátek a ještě druhý pařátek. Jo, a tu je vlastně ta. Je tak to tak až dobrý? Až do těch pařátků to bylo perfektní. Jakože pařátky to zkazily. Ale jak anatomicky se mi zdá prostě tak jako v pořádku, no. A můžete jenom načetnout třeba jednoduchou barvou, jak by ten papoušek mohl vypadat? Já používám techniku černý linky vždycky, teda. Ano, ano. Já vlastně, že dělám ty obrysy černou linkou a pak všechno jako koloruju, takže... Tak pojďme na linku. Jo, jasně. Pojďme na linku. Uděláme linku. Dobře. Takže. Tak možná to teď nejde vidět, ale Honza si za chvilku poodstoupí a bude vidět úplně papoušek. Zatím se tam děje jenom to, že... nevím, co se děje vlastně. Zatím nedokážu... Jo, to je křídlo. Aha, křídlo. Takže aerodynamika zatím... Nezasahujte mi do mojeho... No, tak super. Jste se rozmáchl. Takže asi takhle. Diváci, zatím to vypadá tak, že jsme se jako v papouškovi strefili. Že u mě to není tak blbé, jak se mohlo zdát. Samozřejmě u Honzy je to... No jo, to je vyloženě orel, že? Aha. Takže... Výborně, očko. No. Výborně. Tak poslední úpravy. Pařátek, jasně, ten musí být. Dejme super. Tomu druhý. Ano. Krása. Jo, krása. No. Tak Honzo, podstupte. Takže vidíte, diváci, rozdíl skoro žádný, jo, akorát jeden je černý, jeden je barevný, jinak úplně krásné. Na těch pařácích zapracuju, to je jasné. Honzo, já děkuji, že jste přišel nám takhle jako ukázat vaši tvorbu. Kde můžeme ještě vaši tvorbu jako zahlédnout? Tak já působím na sociálních sítích, takže Instagram, Facebook, teď nově LinkedIn vlastně, takže tam všechno. Tam kdekoliv tam, vás. Tam to vlastně hlavně prezentuju. No a co léto dělám vlastně výstavu s vernisáží v Ostravě v Doku, to už jako bývá vlastně pravidlem. No a takže až to bude možné, tak bude výstava až to bude, zase. Tak dám vědět prostě na sociálních sítích. Super. Tak jo. A budu rád, když jako všichni přijdou. No, přijdeme, pokud to bude možné. Honzo, děkuji za návštěvu. Já díky a za tohle pozvání. Byl výtvarník Honza Šádek.